I still think the momentum is there, Will. I still think this bull move is strong. Akcioví investoři poslední rok a půl neznají téměř nic jiného než jen růst. Dá se tedy lehce říct, že pokud už na má videa koukáte nějakou chvíli, tak na tom nejste nyní úplně zle. Slavný index S&P 500 si od začátku roku připisuje zhodnocení přes 10%. A moje osobní akciové portfolio dokonce za stejnou dobu roste o procent více než 16. Jen pár dní zpátky v americké televizi vystoupily dva velká jména akciového světa. To první je Larry Fink. To je jméno, které byste měli znát, to je ředitel BlackRocku, největší investiční společnosti na světě, od které hádám minimálně polovina z vás má taky ETF-ka v portfoliu, iShares. No a ten druhý byl Jeremy Siegel, profesor financí, legendární investor a taky člověk, který chodí do televize mluvit o akcích mnohem déle, než je většina z nás na světě. Oba dva se vás právě ve svých rozhovorech snažili varovat, abyste, řekněme, nepromarnili svoji životní příležitost na trzích. Já jsem vzal ty nejzajímavější kousky toho rozhovoru, na které se podíváme, a taky vám na závěr videa dám nějaký můj osobní názor, kam investovat, na co se dívat a co mě teďka zajímá. Ahoj, moje jméno je Ondra a vy vítejte u dalšího investičního videa. Jeremyho se nejprve ptali, jestli si myslí, že na trzích uvidíme dále růst, protože ten růst už je zde několik měsíců a investoři pořád vydělávají. We were on track for 5 months in a row of gains. Are we due a little bit of a pullback? I still think the momentum is there, Will. I still think this bull move is strong and has a ways to go. I mean, you could have a little corrections under the way, kind of head fakes. I saw a GDP estimate by the Atlantic Fed just came out after the durable goods at 2.1%, exactly the target of the Fed this year. So the economy is not showing signs of weakness. I still think, yes, we could have a 2, even a 5% reaction, but I don't think this bull market is over. Jeremy tady odpovídá, jasně, můžeme v blízké budoucnosti vidět na trzích i nějaký propad, klidně něco kolem 5%, ale všimněte si, že Jeremy to nevnímá vůbec negativně. Pojďme si zvyknout, že je naprosto zdravé, když uvidíme i třeba několikrát do roka nějakou korekci, nějaký krátký růst opět, třeba i více procent. Je to naprostá součást trhu. Statisticky právě index S&P 500 klesne během roku o 5 a více procent i třikrát. Dále vidíte, že Jeremy si myslí, že rok 2024 bude pozitivní pro investory, že prostě akciové trhy porostou. A to z toho důvodu, že americká ekonomika nevidí žádné aktuální, řekněme, oslabování a že prostě pěkně jede jako namazaný stroj. Já musím souhlasit, že opravdu americká ekonomika tenhle rok jede nádherně a nejsou zde žádné nějaké zmínky o oslabování. A tedy pokud třeba nějaké menší propady v průběhu roku přibudou a budou, tak je to spíše pouze, řekněme, nějaká dobrá příležitost k nákupu akcí, které máme vyhlídnuté. Jeremy dále mluví o poměrně zásadní a zajímavé věci. Mluví o tom, že letos už to není o americké centrální bance, tak jako to bylo minulý rok, kdy předseda centrální americké banky přišel, něco řekl a trhy na to okamžitě reagovaly nahoru nebo dolů. Letos je to už jinak. Professor Siegel, no rate cuts at all this year. Do you think that's possible? What would it do to markets? I think it's unlikely. I think it's against the odds. But very honestly, what's more important for the market is the state of the economy and earnings going forward to whether the Fed lowers it in June, July, or even December, as the case may be. Now, I still think the odds are definitely that they're going to lower it, but I think people are beginning to realize that they're going to be buying stocks for earnings more than what the timing of the Fed rate cuts are actually going to be. Jasně se baví o tom tady, že to, co rozhodne, kam se akciový trh bude v příštích měsících ubírat, jsou výsledky amerických firem. Jestli porostou zisky, jestli porostou tržby, jestli porostou marže. Mluví o tom, že i pokud se americká centrální banka rozhodne nesnižovat úrokové sazby, což je obecně vnímáno negativně právě pro akcie a pro trhy, pro firmy, tak i přesto, že pokud budou výsledky dobré, tak trh poroste. Co to znamená všechno pro nás investory? Znamená to, že bychom měli více než kdy jindy vnímat naše firmy a dívat se,
jak jim prostě rostou tržby, jak jim rostou zisky, prostě se podívat na kvartální výsledky a jak se jim daří. Proto i já vlastně každý kvartál dělám výsledky největších amerických technologických firm, protože jednak oni hodně určujou, kam ten trh půjde, proto se je to velmi důležité, jestli se daří Apple, jestli se daří Microsoftu, jestli se daří Nvidia. Proto o nich každý kvartál píšu. A proto si taky dělám tu americkou tabulku férových cen a za jaké ceny tyhle firmy prostě jednoduše nakoupit, abych věděl, tohle je vnitřní cena Apple, za tuhle chci nakupovat, tady je to levný, tady si myslím, že za 2 roky bude nějaká cena toho Apple, protože ve skutečnosti tyhle věci nejsou něco navíc. To je to, řekněme, i nejdůležitější, pokud chceme dlouhodobě na akcích vydělávat, tyhle věci vědět. A proto je dělám. A v podstatě tohle se vás snažím jak tady na YouTube, tak na mém Patreonu už více než 3 roky naučit. Dále pro nás investory byla velmi důležitá odpověď, kde se ptali právě Jeremyho, jestli jsou poměrové ukazatele jako price to earnings, price to sales, jestli jsou tyhle ukazatele dneska relevantní. Jsou to ukazatele, které nám vlastně říkají, akciový trh je vysoko, je drahý, akcie vysoko, je drahá a podobně. Tohle byla Jeremyho odpověď. No, multiples, they matter. I think we're looking at 21 times forward earnings on the S&P. Now, you know, that is slightly rich. I've often argued that about 20, I thought, is the equilibrium. Now, of course, if you take out the Mag 7, you're down to about a 17 and 18, which is, you know, more reasonable. I still think we have a bifurcated market here. And that doesn't necessarily mean it's bad because those stocks have generated the bulk of the growth of the earnings. But when I look overall at the market, I say, no, it's not cheap, but it certainly is not something that I think any long-term investor should avoid. Jeremy tady říká, že budoucí PE je u indexu S&P 500 21. To znamená, že my investoři platíme $21 za každý dolar zisku firem z indexu S&P 500. A říká, hele, to není úplně levné, tedy index je dneska lehce nadhodnocený. Taky ale zdůrazňuje, že hodně toho průměrné PE právě zvedá ta Magnificent 7, to znamená těch 7 největších amerických technologických společností, kterým se letos daří velmi dobře, mají právě vysoké PE, tedy nám ten průměr hodně zvyšují. Tedy bez těchto firem dneska index vlastně zas tak drahý není. Dodává tedy, že dneska rozhodně není ten čas, kdybyste se měli trhům vyhýbat, tedy zase pro tenhle rok je minimálně dost pozitivní. V podstatě říká, že čas na trhu je vždycky lepší než časování trhu a že prostě nejlepší čas investovat bylo před 10 lety, druhý nejlepší je teď. Dále se Jeremy vyjadřuje hodně ke zlatu a jak vlastně to vypadá s investicí do něj. Well, the long term return on gold is 0.9% after inflation, and that's over 200 years. So you can certainly get a spurt in the short run, but in the long run, it pales with respect to almost all the other assets. It's a store of value, with a little bit of gain beyond that. Now, given all that, you know, I was really excited about gold early when inflation started and it didn't move very much and everyone went to Bitcoin. And I sort of said, yeah, you know what? The millennials' new gold is Bitcoin. They're not interested in gold much anymore. Tak jste to slyšeli. Dlouhodobě je pro Jeremyho zlato prostě uchovatel hodnoty, který rozhodně nepřinese investorům takové bohatství jako právě například akcie. Samozřejmě můžete zlato krátkodobě dobře nakoupit, můžete na něm krátkodobě vydělat, ale dlouhodobě od něj nemůžete čekat nic extra nebo nějaké extra zhodnocení nad inflaci. Já si obecně myslím, že třeba zlato je v Česku poměrně dost přeceňované. A to z jednoduchého důvodu. Lidi prostě neumí investovat do ničeho jiného než do zlata anebo cihel. Každopádně, já si nemyslím, že na zlatě je něco špatného, ale pokud v něm máte třetinu portfolia, je vám 25 a myslíte si, že na zlatě zbohatnete, no tak prostě zlato není ten správný nástroj, který vás tam dovede. Zlato je přesně uchovatel hodnoty, možná vám 1-2% navíc dlouhodobě přinese, to nám ukazuje taky statistika, nějaký 20-letý, 30-letý graf a více, ale pro budování nějakého dlouhodobého bohatství se prostě zlato
nehodí. Já sám tady nechci rozhodně plivat na zlato, protože já sám mám zlato v portfoliu nějakým malinkým procentem taky zastoupeno. Ale očekávám od něj určité výsledky. A to rozhodně není nějaké zbohatnutí nebo třeba i 10% návratnost v rámci jednoho roku. Pojďme se už přesunout k Larry Finkovi, což je tedy ředitel BlackRocku, největší investiční společnosti na světě, a jeho názor na umělou inteligenci. We're gonna need huge sums of money to invest in these data centers. I must say, when I talk to every other country wants to be a leader in AI. And they're going to be investing in this and building data centers. Mně se tady líbí, jak Larry vlastně přemýšlí. On nehledá firmu, která má tu nejlepší umělou inteligenci, ale vlastně hledá firmu, která zajišťuje infrastrukturu, tedy datová centra. A já hádám, že Larry tady ví, o čem mluví. Od roku 1999 má zhodnocení přes 5000%, tedy mnohem lepší než třeba index S&P 500. Ono právě datová centra jsou hodně teďka monopolizována právě Nvidia, která na tom tenhle, ale i minulý rok hodně vydělala, tedy hlavně tedy investoři do Nvidia, která za poslední roky vzrostla o stovky procent. Dále právě Larry mluvil o tomhle. Koukejte. Well, this is why I've always been against people keeping all their money in a bank account, because you're gonna, you know, in every country, I've done that chart almost in every current, in almost every country, you did, including Japan, you do better owning equities than keeping your money in a bank account. Právě se ho ptali na to, jestli je lepší teďka mít peníze v bance nebo je prostě dát do trhu. Mluvil o tom, že historicky, ať už jste investovali v podstatě kamkoliv, včetně Japonska nebo Asie obecně, tak jste vydělali více, než kdybyste si nechávali všechny peníze v bance. A já k tomu dodám, že samozřejmě je nutné vědět, kam investovat, mít nějaký systém a aspoň základní znalosti, abyste úplně neházeli ty investice jako prostě šipky se zalepenýma očima. Prostě je nutné se naučit nejprve rybařit. Protože to je to, co vám na trzích dlouhodobě vydělá peníze. A já jsem zhruba před týdnem psal tenhle dlouhý článek na Patreonu, vlastně kam jdou trhy a co sleduji. Tedy tenhle článek shrnoval, co je aktuálního na trzích, nějaké dění a v podstatě, jaké firmy sledují, co nakupují a kde se dneska vyplatí dívat. Čas z tohle článku chci sdílet tady i s vámi, protože za mě je velmi důležitá. Ono totiž výnosy amerického dluhopisu jsou stále dneska vysoko, což hodně ovlivňuje trhy. A to některé firmy dost negativním způsobem. Dost právě trpí nemovitostní firmy, tedy REITy, to znamená to naše Očko, Víčí, VPCčko, dále hodně trpí firmy, které jsou hodně kapitálové náročné, mají třeba vysoký dluh, musí platit hodně peněz na nějaký provoz. Také společnosti, které zatím nevydělávají peníze, to znamená malé startupy, a já věřím, že téměř každý z nás má v portfoliu aspoň jednu firmu, která není výdělečná. Je to taková riskantní sázka a právě tyhle firmy dneska hodně trpí. No a taky nejsou úplně teďka cool a sexy firmy, které se původně nakupovaly jenom kvůli třeba vysoké dividendě. Protože když vám teďka v uvozovkách bezrizikový dluhopis americké vlády vydělává 4% ročně, no tak nepůjdete úplně do dividendovky, která vám vydělává 3, 4, 5% ročně. Protože samozřejmě akcie jsou rozhodně nějakým způsobem více agresivnější nástroj pro vydělávání peněz než vládní dluhopisy nebo státní dluhopisy. Tohle jsou vlastně nějaké firmy a sektory, na které je fajn se dívat, protože až jednoduše výnos amerického dluhopisu státního půjde níže, no tak tyhle firmy budou nejvíce vydělávat a vy na tom jako investoři vyděláte taky. A do takových firm já osobně taky nejvíce investuju. No a pokud vy byste se chtěli naučit rybařit a nechtěli nechat vaše výdělky na trzích jenom na nějakém pokusu, omylu nebo náhodě, budu se na vás těšit na mém Patreonu, kde najdete celé moje portfolio, právě tabulku amerických společností, za jaké ceny je nakoupit, abyste na nich vydělali. Najdete tam taky fundamentální videa, pokud si s nějakými otázkami, jak začít a podobně, nevěděli rady. Taky tam najdete komunitu už více než 6000 investorů, kteří tam jsou a pravidelně se vzdělávají a investují na trzích, takže v tom rozhodně nebudete sami. Link na můj Patreon najdete v popisku videa, a kdyby vás stále zajímalo, jestli dneska investovat a jak, tak mrkněte na tohle video. Mějte se.